Není potřeba přibližovat atmosféru, ta je naprosto dokonalá. Teď, aby byl dokonalý ten zápas. Což si samozřejmě přejí obě strany, ale pouze jedné to nakonec vyjde. No, naskočený roundkick, to asi Andrej Reinders nevidí úplně rád. Znamená to pohodu, ale taky možná ne úplně dobré strategické rozhodnutí. Pokus o takedown, ale Miloš to naštěstí dokázal dotáhnout. Tak. Tohle bude se střídit. Odrazit se nohama od kotila, absolutní kontrola nad tím pohybem. Miloš je tam, kde chcel být, je v sajdě. A plnou mountu. Ukazuje svoji dynamiku a svoji sílu. Krásně taky použil pletivo. Krásný svýb obkimbala, kde se dostal hned do horné pozície. Petrášek mu zvezuje ruky, aby nemohl rozputat ground and pound. No a atmosféru v hale stále ani netreba komentovat. Grizzly bez problémů kontroluje ten Halgard. No, on se zatím nepokusil nějak moc stávat. Hraje to na to, že by mohl rozhodčí zvednout ten relativně neaktivní akt, který se teď odehrává v oktagonu. Kimball zkouší krátké lajky zase toho Halfgardu. Petrášek se snaží zvezovat, držet čo najbližšie pri sebe, aby nemal možnost se napriehnout do nějakého tvrdého úderu. Máme zatím z toho trochu takovou patovou situaci. Myslím, že je to šlo už zvednout, že už to je relativně dlouhé. Diváci tleskávají Mauna, který se zkouší Kimbla zbavit, a alespoň se mu podařilo dostat do gardu. Minuta 20 do konce prvního kola. Petrášek se stále snaží zvezovat Kimbala, nechce mu dovolit naprah do nějakého silnějšího úderu. Ten si jde ho otlača na pletivo, kde to je vždy velmi nepříjemné, ale teraz by se do situace, v které by se mohl Petrášek postavit, a aj to robí. Ten nízký low kick pod koleno, který tak překvapil Melona v prvním zápase. A teď 11,500 tlačí Melona dopředu. No, posledních 10 sekund prvého kola. Pekné. Krásný ducking se sidestepem a ještě úderem. Uvidíme druhé kolo.
Sleduju Melouna celou dobu a vy také v záběrech. Úplně v klidu a v pohodě se mi zdál. Psychicky, fyzicky. Vyzerá být nastavený a připravený výborně. Ale nenechme se vás, kdo vyhrál první kolo, to je otázka. No. A Kimball byl po většinu času v dominantní pozici. Prvý takedown tam doručil Petrášek, dostal sa do výhodnej pozície, do toho sajdu, ale keď to zobereme na nejaký časový úsek, tak určite väčšiu kontrolu na zemi mal Kimball pri tom jeho takedowne a kontrole. Pozbuďte oba borce do druhého kola. Možná to bude o tom skutečně, kdo dokáže lépe připravit pozici pro takedown a kdo dokáže být v té horní pozici dominantní. A pozor. Když mu šly fantasticky nohy, Roš naznačil takedown, vrátil se s levým hákem. Petráška dopredu. No, už hodně věříte přední ruce a jakmile dává úder, tak tu hlavu dává dozadu, aby na něj nerošáhnul Jeremy. Ano, treba povedať, že z té prednej ruky tie najlepšie údery zatiaľ najpodaranejšie v podstate urobil z ústupu a z osajstepu. Zareagoval na akciu Kimballa. Ten Kimball je absolútne nečitateľný, to človek netuší, čo? Výborný lokik, hodně tvrdý. Tak, teď oba zamknutí vzdálenosti, kde se to ani jednou nelíbí a je to Kimball, kdo vystřel po Petráškovi, trefil tak na půl a strašnou sílu v té dynamice, když netrefí, tak Miloš je úplně zahodí a to má Miloš teď kolik, 101, 102 kilo a pěkně připravených. To má na něm udivo, jako hovoríš, on si len tak postává a zrazu z ničeho vyštartuje, je tam rychlost, je tam sila. Á, krásne ponorenie. No, ale to obrana. No, Miloš to výborne pustil a znovu dokázal dát levý hák. Druhá ruka pracuje výborne, sme v polovine celého zápasu možná a určite druhého kola. A jeden, ty musíš byť aktivní, Kimball vyzerá, ako by nehával aktivitu na Petráška, že nech niečo vyskúša, dá nejakú kontru. Zatiaľ mu vyhovuje taký statickejší štýl boja v tomto druhom kole. Dobrá přední, znovu od Miloše. Nože, jestli něco, tak Jeremy má také obrovskou výdrž. To ukazovali v UFC, kde bylo těžké vypnout. A teď pozor, ten zvedák byl hodně těžký. Tvrdý, dobře trefený mezi ruce. Hokik, ta přední noha už je taky okopaná na obou stranách. Je zajímavé, že tentokrát Kimball nekope moc ten calf kick, ten nízký low kick. Výborně si povolil před tou levou, věděl o ní.
levou, trefil pravou. A znovu, pozor, Petrášek je v obrovských problémech. Naprosto stejný průběh jako v Praze v prvním kole. Utekl z gilotýny. Dokáže se ale postavit. Kimbal ho nechá. Chce boxovat. Miloš teď má nějaký čas na to, aby se dostal zpátky na nohy, 40 vteřin. Teď je potřeba se vyskákat a spíš být defenzivní, nikam se netlačit. No, ale to Kimbal ukázal, jak si neskutočně verí. Mal trápeného Petráška na zemi. A nechal ho, nech se postaví a budu pokračovat dále stand-up. Tím pádem mu dal aj šancu na nějaké rozdýchanie toho tvrdého úderu, který trafil. Jeho trenér Dylana na něj křičí, že má jít dopředu. Mimochodem jeho trenér zápasil s GSP, takže to je opravdová legenda. Muž, kterého chcete mít ve svém rohu. Posledních 10 vteřin. Kimbal perfektná obrana proti takedownom. A keď si myslím, že tento byl od Miloša taky nepremyslený. No, byl to víceméně hodně defenzivní takedown a kolo pro Kimbla. Určitě ano. Myslím si, že takedown, pri ktorom nezamestná Petrášek Kimbalovú hlavu nejakými údermi, nemôže mať úspech. Tak to ukázal tento posledný takedown. Kimbal to vysproloval, úplne v pohode ukontroloval. No, uvidíme, čo nám prinese tretie kolo. Môžeme pozrieť. Záber druhého kola. Jdeme do třetího kola, dámy a pánové, pozbuďte své ovoce! Tamto padlo zasa vo výmene. V podstate sa opakovalo to isté, čo v prvom zápase. Všechno se připravuje na takedown. Všechno to má směřovat k tomu, že Miloš vezme Jeremyho. Dolu, trefil dva krásné údery, ale Kimbal má hlavu ze železa. Proběhneme se k pletivu, ale Kimbal fantastická stabilita. Kontroluje to Andrhu, tam vyťahuje Petraška. Nevěděl, že to stačí k úsci, lebo tam už by cesta k úspechu nevědla. Bude se muset pokusit o další takedown, který by mohl být úspěšný, protože tam to vyzerá, že zatím jediná cesta k úspěchu, jako porazit Grizzlyho. Tvrdý low kick. Je dostatek času. 3,5 minuty. Ale těžko říct, jak dopadlo to první kolo na scorekartě, nicméně máme všechny důvody domnívat se, že to může být 0-2. Tvrdá levá znovu. Melon to trefuje čistě ty údery, ale tvrdé koleno, které teď inkasoval. Zkouší vytočit hlavu. Melon výborně ubránil. Tenhle pokus o gilotínu. Tyhle kladívka by mu neměly vadit. Andrej Reinders křičí, stáváme. Melon je připraven na to, že Kimbal tam má naloženo na to koleno. Jakmile se postaví, tak to tam určitě bude chtít dát. Je to nebezpečné teď stávat zároveň. Má to tam prednápité, no, a už to tam je to, no, ale dokázal si to pokryt.
Jeremy na fyzice pracoval, o tom žádná. Jsme lehce za polovinou posledního kola. Ne, přestřelka, tam nemůže Miloš možná vůbec vyhrát. Tam je prostě Grizzly až sadisticky lepší, dobrý a nevadí mu žádný úder. Nevím, že v těch přestřelkách verí. Mal by se tam pokusit Petrašek dát nějak ten takedown a ukontrolovat toto kolo dokonca na zemi. Slyšíme to tady z rohu, musíš dát ten takedown, musíš. A pak pracovat, ground and pound, blotky. Dobrá zadní. To kolo klidně může být pro Miloše. Ale stačí to, to je otázka. 90 vteřin, ještě není nic u konce. Takedown, který mu nepretržitě jeho roh radí. By ho urobil. Tým by určitě strhol rozhodnutí tohto třetího kola na svou stranu. Další tři se udělí a tím byl znovu stojí jak zařezaný. To snad není možné. Jak Rocky z Colorada. Prostě vůbec mu nevadí, že ho Melo natrefoval tím nejlepším, co má. Singlet. Tohle by mohlo dopadnout. Ne. Tak druhý singlet. Pokus na druhou stranu. Ale Kimble je hbitý a velmi dobrý. Ten wrestling mu prostě jde. Další dobrá přední od Miloše. Fantasticky, z ústupu. 30 vteřin. A musí tak toto všechno vyzkoušet. Ten takedown. Ten by byl rozhodující v tomto kole. Tak by se mu podarilo. Len treba to schovat za nějaké kombo, protože len taký útok z ničeho Kimball pekne vidí a ustraží si to. 14 sekund. A Kimball se pokusil o takedown. Velmi chytré od něj, protože to kolo má posledních 5 vteřin a podle mě Petrášek jej získá. Ale kdo vyhraje na body, to je otázka, kterou budeme řešit v následujících desítkách vteřin. Kdo to byl? Druhé kolo, jasně Kimball. Třetí, za mě Petrášek. Ale to je otázka a první je ve hvězdách. No, tak teď to bodovým nezávidím. Někdo tady bude hodně zklamaný a... možná i uražený, možná protestující, ale... to všechno k tomu patří. Fantastický zápas. Když nic jiného, tak ta noční mura je pryč. Melon si dokázal, že má na tuhle úroveň, že se s ní dokáže měřit a možná, že dokáže vyhrát. No, ještě zpomalené zábery, čisté údery od Petráška, odmenil Kimball úsmevom. Naozaj to hůžva, která toho vydrží veľa. Ten bol aj výborne fyzicky pripravený. Stal celé tri kola. Ešte na konci bol veľmi dynamický v tých sprouloch v tej obrane proti Petraškovým útokom. Sám som zvedavý, ako to rozhodnú bodoví rozhodcovia. Uvidíme to za krátku chvíľku. Borci do středu, dámy a pánové, bodový rozhodčí viděli průběh tohoto zápasu takto. 29-28, 29-28, 30-28, 30-28 a 30-27, 30-27. Vše ve prospěch vítěze, kterým se stává na body Jeremy Grizzly Kimball.
So, Jeremy, again, you won that fight, but it was a completely different one. Tell us true. I came in better shape, and I wanted to show I can go three rounds, and I figured why not test it out with Milos, who's tough as fuck. Excuse my language. Přijel jsem v daleko lepší formě a musím říct, že on mě pořádně protestoval moji bradu a je tvrdý jako blázen, když to lehce zjemním ty slova. He hit you very hard with his left hand mostly, but you didn't feel even dizzy, even shake. It's unbelievable about your chin. Yeah, that's why they call me the Grizzly, man. I'm gonna take a hit, keep coming. I'm the baddest gunslinger in the West. And if Attila Vey wants to fight for the belt, let's do that. A já mám, ptal jsem se na tvrdou bradu a Jeremy říká jo, proto jsem Grizzly z Koloráda a jestli chce tady někdo zápasit a konkrétně Attila o titul, tak pojďme na to. So. Tell me one more time if I got it clearly. You just ask for a fight with Attila Vek. As long as it's for that shiny octagon belt, then let's do it. Stejně tak dlouho, jako bude zářit tenhle ten pás oktagonu, tak pojďme na to. Attila Vek. So I will interrupt that interview and I will ask Attila if he's agree. Attilo, slyšel jsi asi sám, Jeremy tě právě vyzval souboj o titul na 5 kol po 5 minutách, o titul v polotěžké váze organizace Oktagon. Slyšel jsem od Ríku všecko. Ešte Jeremy má to, že predbehol skorej, lebo prisahám, modlil som Miloškovi, že vyhrá, on je moje bráško. A proste nie som taký typ, kto by vyzýval a takto, ale naozaj zo srdca chcem ho pomstiť a ukázať, že kto je to šéf. Tohle je sen každého matchmakera. Tenhle ten zápas domluvil sám a má sám o sobě velký příběh. I'm just will translate what Attila said. I want to revenge my friend because Miloš is my friend and I want to revenge him, so I agree. We will fight for the belt with you, Jeremy. So you are satisfied? Yeah, I just want to say hi, Mom, hi, Brittany, hi, Ariella. Dad, this is for you. I'm coming back home. Jeremy Grizzly Kimball, vítěz tohoto zápasu. Ale zatímco dva si domluvají zápas, tak ten, který dnes předvedl fantastický zápas, stojí opodál. Miloši, já myslím, že ať se budeš dívat na tenhle ten zápas jakoliv, tak ta noční můra je pryč. Ty jsi předvedl, že na tuhle tu úroveň nejen, že máš, ale že jsi lepší, než je tahle ta úroveň a že půjdeš znovu dál, alespoň mi v očích. Jak jsi viděl ty sám ten zápas? Co rozhodlo? To já nevím, tyjo, jako já se takhle se nedokážu na to, jestli se na to podívám, tak uvidím, ale je to dobrý soupeř a prostě já jsem chtěl jít s dobrým soupeřem, jako nechtěl jsem tady porážet jako kluky, který za to nestojí. Je to prostě dobrý zápasník, jako nedá se na to nic moc říct, prostě je prostě lepší než já, no, to prostě se stává. Co nefungovalo v té taktice, že se ti nepovedlo vlastně doručit to, co jsi sliboval, že Jeremy zatím vůbec neviděl? To já nevím, tyjo, jako já ten zápas vidím jako 2 minuty a byl konec, víš, jakože nevím, nedokážu si představit ani, nevím, jestli to bylo na 3 kola, nebo mě ukončil dřív teď, popravdě. Bylo to na 3 kola, byl to fantastický zápas a pořád si myslím, že jak tahle ta arena, tak všichni, že máme rádi a věříme, že další zápas bude vítězný. Miloš Melon Petrášek.